A to, že jsme přebrali objekty, nám zachránilo minimálně 700 000, oni si myslí, že jejich problém je konkurence. Akorát, že ona konkurence neexistuje. Pomáhám podnikatelům přežít jejich vlastní nápady. Ahoj Pepane. Ahoj. Pepan Mencel prošel během 30 let své praxe gastrem, hotely, stavebnictvím, obchodem, nákupem i marketingem. Právě díky tomu dnes vidí věci, které podnikatelé napříč obory často přehlížejí. Tenhle rozhovor ale nebude o Pepanově životopisu, bude o tom, co za chyby se v podnikání opakují pořád dokola, kde firmám zbytečně utíkají peníze, čas a energie a co by Pepan dnes udělal jinak, kdyby začínal od nuly. Pepane, pověz nám, když se někdo poprvé podívá na tvé na první pohled nesourodé zkušenosti, jak mu vysvětlíš, co tyhle obory podle tebe mají společného a čím to je přínosné pro tvůj profil podnikatele? No, to je jako hodně dobrá otázka. Já jsem o tom sám často přemýšlel, protože ten rozptyl je opravdu široký, ale na druhou stranu je dobrý, že člověk, jak má přesah do těch oborů, tak vidí věci, které ty jiný lidi nevidějí. Jo? Takže mají ty obory něco společného? Neřekl bych, že společného, ale řekl bych, že v každé té činnosti, v každém tom podnikání je přesah do těch ostatních oborů jako dobrý v tom, že vlastně nevidíš jenom ten svůj kousek, tu svoji specializaci, ale že vidíš i ty věci okolo. Můžeš uvést nějaký konkrétní příklad? Třeba konkrétní příklad je takovej, když jsme si pronajeli rekreační středisko a šli jsme ho přebírat, tak všichni by počítali příbory a talíře a já jsem byl ze stavebnictví zvyklý přebírat objekty, což znamená, že jsme šli přebírat objekty. A to, že jsme přebrali objekty, nám zachránilo minimálně 700 000, protože jsme tam našli 700 chyb. Kdyby každá byla po 1000, tak... Můžeš to vysvětlit nějak jednodušeji, co to znamená přebírat objekty? Co si pod tím mám představit? Prostě vezmeš si foťák, tak jak jsme to dělali na stavbě, když jsme předávali objekt dodavateli nebo odběrateli, tak jdeš po té stavbě, fotíš všechny závady, které najdeš, ty zapíšeš do protokolu a vlastně necháš to podepsat obě strany a zafixuješ ty chyby v čase. Jo? Což znamená, že když potom přijde po 2-3 letech majitel objektu a řekne ti, hele, tady by se mělo opravit tohle a ty řekneš, ano, to by se mělo opravit. Je to v těch chybách, co jsem vám předával na začátku a jde to za váma. Jo? Což znamená, že vlastně já jsem ušetřil ty peníze, protože on by to chtěl, abych to opravil já, protože jako to už bylo za mě. Ale ono to bylo přede mnou. Takže máš důkaz o tom, že vlastně v tom byly ty chyby ještě, než se ten objekt přebral a ty oprava jde za původním majitelem nebo provozovatelem. Přesně tak. Jo, sice já to můžu udělat, ale platí to on. A to je třeba ta výhoda v tom, že ty děláš gastropodnik, rekreační středisko, člověk by řekl, musíš znát gastro a tam se ti hodí i to stavebnictví. Jo? Nebo máš tam třeba proschlý stromy a majitel řekne, no to já to kácet nebudu. Říkám, jasně, nemusíte to kácet, ale z hlediska BOZP, který jsme na té stavbě dělali taky, tak to může být nebezpečný. Napište mi tady, že to nemůžeme pokácet. Jo, tak to vám podepisovat nebudem, jdem to pokácet. Jo, takže všechny ty věci, které jsou z různých oborů, jo, nebo třeba, ať zůstaneme u toho rekreačního střediska, potřebuješ udělat rychle webové stránky a potřebuješ rychle udělat nějakou informaci o sobě dát do světa, jo, ale ty nemáš čas, protože ty nemůžeš udělat nic do té doby, než ti to podepíše majitel, protože majitelem je město a tam, dokud není podepsaná smlouva, tak nic neplatí. Takže ty vlastně to potřebuješ potom udělat rychle během třeba hodiny, 2, 3 ty věci rozjet a blbě se to připravuje dopředu. Jo, takže ty si sice něco připravíš dopředu, ale abys to mohla spustit, tak to musí být relativně rychlý a ty do poslední chvíle nevíš, jestli jako jo nebo ne. Takže ten přesah různých oborů je dobrý v tom, že my se budeme bavit o konkrétní věci v konkrétním oboru, ale vzhledem k tomu, že člověk má ty rozsahy úplně někam jinam, tak ty vidíš i co je napravo, co je nalevo, co je pod tím, co je nad tím a jsi schopná to nějakým způsobem při té konzultaci nebo při tom mentoringu dát z toho širšího pohledu. Jo, vlastně to je jakoby nadhled. A dalo by se vybrat, který z těch oborů napříč, ve kterých máš zkušenosti, kde ses o podnikání naučil nejvíc? Asi to bude z mého pohledu gastro, jo, do kterého potom pronikly všechny ty obory a je to moje taková srdcovka. Takže z mého pohledu to gastro.
A byl by si schopen uvést konkrétní příklady, třeba čeho si ty seš schopnou díky těm multioborovým vlastně zkušenostem, čeho jsi schopen všimnout dřív, než třeba ostatní, kteří mají zkušenosti jenom v tom konkrétním jednom svém oboru? Třeba při zahájení podnikání, nebo tam si to budou možná jiné věci, než už někdo realizuje tu činnost? Jako při tom zahájení podnikání, ty díky tomu, že máš pohled na to širší, tak víš, co všechno k tomu budeš potřebovat. Jo? Když budu jenom kuchař například a chci si otevřít hospodu, tak na to mám jiný náhled, než když už mám něco za sebou, nebo přesně přebírání těch objektů, nebo dokumentaci, kterou musím mít, jak komunikovat s úřadama a tak podobně. Jo? Takže by se dalo říct, že multioborová zkušenost se vlastně hodí pro každého i vlastně podnikatele v cestovním ruchu. Ať už dělá ubytování, stravování, jakékoliv služby. Protože je to od marketingu přes to stavebnictví až opravdu jakoby food beverage služby, services. Jo. Když chceš dělat v hospitality, tak tam člověk musí být těžce multioborový, protože si musíš poradit se vším teď, hned, sám, rychle. Jiná věc je tak, když máš čas se na to připravit, jo, udělat si nějakou přípravu prostě, tak tam ty věci můžeš odladit, ale hodně lidí prostě do těch věcí skočí, jen tak jako po hlavě si řekne, jo, to bude taková ta romantická naivní představa, otevřu si kavárnu, budu tam dělat to mě přesně napadlo, ano. Budu tam pít si dortíky, no a jak to dopadne? Starám se o zaměstnance, starám se o provoz, dělám zásobování a kafe znám jenom z dodacího listu. Jo, no, znamená, takže jaké chyby se v tom podnikání napříč obory opakují stále dokola z tvého pohledu? Ne, jaké chyby. Jedna chyba. Chybí příprava. Nedostatečná příprava. Nedostatečná příprava projektu. A je to jedno, jaký obor děláš, protože pak vesele můžeš zjistit, že něco rozjedeš, že jo? A pak v půlce zjistíš, když už uděláš část třeba Instagramu nebo Facebooku, že tě to vlastně nebaví, že jo? A jdeš dělat něco jiného. Celý to smažeš a pokračuješ jiným směrem. Například. Jo? To se dostáváme i k tomu, jestli tvořit dřív třeba logo. Jo? Všichni ti řeknou, ne, zaměř se na ten produkt nejdřív a vyzkoušej, jestli to ty lidi budou chtít. Vlastně, dej to všem lidem vědět na síti, bez toho, aniž bys měla aspoň značku nebo něco. Jo? Takže tam je to takový jakoby dvojsečný, ano, nebudu se zabývat nejdřív logem a webovky a sociální sítě, no ale jak to těm lidem dám vědět, že jo? A když teda začínáš podnikat, tak jaké jsou ty kroky, které bys měl dělat první, když ne teda řešit produkt, tak máš řešit marketing, nebo čím bys teda měl začít jako takový nejúspěšnější start budoucího podnikání? Jasný. U velkých firm se tomu říká business plan, ale pro toho malého podnikatele bych řekl, že to je taková mapa podnikání. Jo, že on by si měl vlastně, když máš ten nápad v té hlavě, tak by si ho měla nejdřív napsat na papír. Jo? Nebo do počítače dneska. Dobře, můžeš do počítače, není problém. Papír a tužka za mě lepší, stejně to na konci skončí v tom počítači, co si budeme vyprávět, ale prostě zachytit někde ten hlavní nápad. Jo? A nápad na druh podnikání, nebo ten produkt, nebo klienta, jako nápad na co? Všechno. Právě, že všechno. Jo, ty začneš, mohl bych dělat třeba, co tě napadne, mohl bych natáčet videa. Jo? A teďka, jak je budu natáčet? Kde je budu natáčet? Komu to bude nabízet? Kdo je klient? A teďka všechny tyhle ty věci vlastně ty si dopředu dáš na ten papír a najednou zjistíš, kolik tě to bude jakoby stát času, úsilí, peněz, co všechno k tomu potřebuješ, co nepotřebuješ na začátku, ale budeš potřebovat do budoucna a budeš vědět, jakým způsobem budeš postupovat. Dřív, než dojdeš na živnosťák a uděláš si živnostenský list. To do toho taky zasahuje. Takže nejdřív mít business plán, vědět, v čem podnikat, na koho se zaměřit, jaké typy produktů dělat, teprve potom řešit webové stránky, logo a podobně? Já bych to nenazval business plánem, protože business plán je trošku něco ekonomický. To je trošku něco jiného. Ona ta ekonomika v tom bude taky, ale ne v takovém rozsahu. Jo, business plán si představ jako pro lidi, kteří chtějí jít za investorem, člověk, který chce jít do banky pro peníze, jo, tak tam potřebuješ mít opravdu business plán, kterým oni budou rozumět. My se bavíme o mapě podnikání, takovej Pepanův provozní plán bych to nazval, jo, kde ty si zachytíš všechny ty svoje nápady a
začneš tam sekat chyby na papíře, tak, aby tě nestály potom peníze za provozu. Jo, tady na tom papíře uděláš zadarmo. A máš nějaký tip, když si teda uděláš nějaký nástřel, ať tomu budeme říkat jakkoliv, toho, co bys chtěl teda dělat v reálnu jako budoucí podnikatel, jak poznat, který nápad má reálnou šanci na úspěch a čem teda co rozvíjet dál a co třeba radši opustit jako prozatím třeba nerealistické? Jasný. Dneska je strašně moderní říkat, že se udělá MVPčko, Minimum Viable Product, a oskoušíš ho na lidech, jo. Samozřejmě, já, že jsem z toho gastra, tak se dělá blbě MVPčko na hospodu. Jo, hospodu prostě buď to otevřeš, nebo neotevřeš. Jo, o to je náročnější. Jo, tohle můžeš udělat nějaký aplikace, že uděláš malinký kousek, pustíš ho do světa, jo, a stejně ta aplikace bude potřebovat nějaký logo, bude potřebovat nějaký ty věci a můžeš to vyzkoušet, ale třeba co se týče těch provozů, jako je nějaká výroba nebo tohle, tam se to dělá jako hodně blbě a u hospody se to dělá úplně blbě. No dobře, tak ty jsi mi řekl, že to jako nejde moc reálně udělat, a nějaký příklad myslel, jak by to šlo udělat? Jak poznat ten jakoby produkt nebo nápad, který má velkou šanci na úspěch na trhu? Od těch, řekněme, idealistických snů. Ty akorát musí být připravená na to, že to, co budeš otvírat, a je to opravdu fyzický obchod, jo, nebavíme se o věcech, které jsou jakoby v onlineu, tak tam to prostě musíš zjistit dopředu třeba ty věci, jako jestli tam vůbec v tom místě, kde bys to chtěla otevřet, žije tvoje cílovka. Jo? My jsme takhle přesně otevřeli podnik v Jičíně, jmenoval se Veselá kozička, a tam jsme si poprvé neudělali business plan. Jo? Neudělali jsme si ten jako záměr náš, co bychom chtěli dělat. Nastala ta situace, že vlastně o sezóně to bylo úplně výborný. Jo, tam jsme měli plno, všechno fungovalo, lidi byli nadšení. No a pak skončila sezóna a my jsme najednou zjistili, že jsme otevřeli v Jičíně hospodu pro Pražáky, který jezdili o víkendu na hory. Jo, ty byli nadšený, protože to dostali za půlku ceny, to jsem zjistil až někde potom, jo. Takže chyběl průzkum těch cen na tyhle věci. I přesto, že jsme byli v Jičíně nejdražší, tak Pražáci byli spokojení. A najednou zjistíš, že vlastně v Jičíně a v celém okolí ten koncept, který si vymyslela a udělala, my jsme si otevřeli vlastně svoji ideální hospodu, jo, mimo jiné, tak tam na to není klientela. My bychom to museli otevřít v Praze a tam bychom byli za hvězdy. Ale v Jičíně prostě to bylo jenom pro Pražák, když to řeknu takhle. Takže jako, kdyby jsme ten business plán v té době měli, jo, kdyby jsme si to udělali, tak bychom tu hospodu vůbec neotevřeli. Protože bychom věděli, že to nemá smysl to otvírat. Takže ty jsi schopná i u takovýhle věci, i u výrobku, když budeš chtít něco vyrábět, ty chyby odchytat na tom papíře, protože začneš o tom přemýšlet. Jo? Svým způsobem já ty lidi, s kterými konzultuju nebo jim dělám mentoring, tak já je k tomu vedu. Prostě jasný, máš prima nápad, to je skvělý, tak ho tady napiš, co všechno k tomu bude potřebovat. Tam se hodí ten multioborový přesah, protože on ti řekne, jo, tadyhle to, říkám, no a co tady to, a co tamhle to, a co tady napraveno? Aha, to mě nenapadlo, to taky, říkám, no, to taky. No a kdy už teda bys řekl, že má smysl jít na opravdu konzultaci nebo začít využívat služby nějakého mentora místo vlastní snahy, pokus, omyl a snahy najít si vlastní cestu, vlastní silou? Třeba moje myšlenka je taková, že vlastně těch 30 let týmí praxe chci předat dál, akorát, že ten mentoring a ta konzultace osobní jeden na jednoho, ta obsáhne strašně málo lidí. Jo, což znamená... To může využít pouze zlomek. Přesně, zlomek lidí. Takže myšlenka je taková, pojďme to dát do onlineu, kde těch lidí se najednou může sejít víc a další věc je ta, začátek je pro všechny stejný. To hrozím, ale bavíme se tady pouze o budoucích podnikatelích, nebo se tenhle ten přístup dá užít i už, když někdo reálně podniká, ale třeba něco úplně nefunguje podle jeho představ? Jo. Tohle je velmi dobrý dotaz. Plno lidí podniká, něco dělá, diví se, že jim to nefunguje, jo, nebo že jim to nevydělává. Tohle je jedna z věcí, kterou já se zabývám, což je cenotvorba, kde prostě velká většina lidí vlastně ani neví, jak má tu cenu postavit. Převážná většina lidí, která se zabývá pricingem, a že tady v Čechách jako máme na to odborníky, specialisty, lidi, kteří jako vědí, jak se to dělá,
tak ale oni to staví jakoby od toho prvního, druhého patra. Jo? Já v mých kurzech se snažím těm lidem vysvětlit, že to má taky nějaký základy ten dům. Takže my první co jdem kopat, jdem vytěžit ty data, na kterých my budeme stavět, což velká většina lidí neřeší, protože všichni si myslí, jako, že to všichni vědí. Ale já zjišťuju po těch mých konzultacích, že ty lidi to vůbec nevědí. Oni nevědí, kolik jim to podnikání má vůbec vydělat a tak podobně. No a dalo by se teda nějak shrnout, jaké chyby se napříč těmi obory, kterým se věnuješ, opakují pořád dokola a dokola? Chybějící příprava. Jo? Což znamená, to je základ úplně všeho. A to vlastně se týká už i podnikatelů, kteří reálně fungují, ne? Protože třeba při uvedení nového produktu nebo něco podobného se taky dá využít. Jednak, ale i přitom oni můžou fungovat 10 let, nějak to jede, ale není to furt ono. Mhm. No, se dostáváme k projektům, který prostě jakoby oni fungujou, oni mají obraty, ale chybí jim tam ten zisk, že jo. A najednou zjistíš, že ten člověk zjišťuje ještě mimo jiné, že po cestě někde odbočil, on ti pak řekne, no a vlastně tohle to ani dělat nechtěl. Jo, konkrétní příklad, člověk z Liberce, jo, začínal jako mechanik doma, automechanik, montoval si tam ty auta, byl hentej spokojený, šťastný. Začal mu tam jezdit lidi, tak si přistavil vedle garáž, pak tam loupnul vlakovnu, pak to celý přestěhoval do města, tam měl velký showroom, mraky těch v autodílně, jak jsou ty stojany, že jo, prostě tak místo jednoho, najednou jich měl 7, že jo, 3 auta na showroomu a tak podobně, prostě se mu to rozjelo, rozrostlo. No a on říká, no a mě to nebaví. Jo, on by chtěl montovat ty věci, ale ne řídit ten provoz. Mhm. To je jako v té kavárně, kde ta holčina si myslí, že bude vařit tu kávu a dělat tu práci a najednou musí řídit ten provoz. No, což znamená, že ty lidi najednou odbočili úplně někam jinam, dělají úplně něco jiného, může se jim stát, že se dostanou do úplně jiného oboru a začínají být nešťastný z toho, že vlastně nedělají to, co dělat chtěli. Že nedělají tu práci v tom oboru, který si vybral a dělají vlastně nějakou manažerskou nebo třeba, nebo podpůrnou činnost. Úplně někam jinam se dostanou jenom kvůli tomu, že nevydělávalo to, co chtěli. A vesměs to je přesně proto, že oni nemají připravený ten plán, tu mapu toho svého podnikání, kudy kam jdou a kam se mají dostat, protože kdyby si udělali aktualizaci po půl roce, řekli, hele, my ujíždíme. A nebo naopak si řeknou, my jsme to měli naplánovaný takhle, musíme to trošku pozměnit, aktualizovat, ale je to řízený. Velká většina lidí to má neřízený, prostě nějak to začnou dělat, ono to nějak běží, jo. No a úkolů a práce přibývá a není čas dělat plány a rekapitulace. Přesně tak, což znamená, že jako v takovýchhle chvílích je podle mě dobrý se zastavit a tu mapu si znovu nakreslit, jo. A i kdybych ji nikdy neudělal, tak prostě říct si jasný, tak jsem tady, čeho chci dosáhnout, kam chci jít a přemýšlet o tom, jak mám postavit tu cenu, jo. Jestli mi to prostě, protože já to můžu točit, jo, mě tam můžou dát všechny ty obraty, akorát ten zisk tam nebude, že jo. Jo. Takže dá se podle tebe říct, že teda ten plán, když nebudu říkat přímo business plán, ale nějaký podnikatelský záměr nebo jeho aktualizace a absence tohoto dokumentu nebo tohoto plánu je to, proč podle tebe firmám nejčastěji utíkají peníze a čím ztrácí vlastně ten čas a energii svých zaměstnanců? Nebo svých zaměstnanců i svoji energii. I svoji, ano, jasně. No, z mýho pohledu to tak je. Mluvil jsi o těch cenách. Že cenotvorba je v podstatě tvůj koníček a jedna z tvých jako velkých specializací. Tak jak třeba si nastavit tu cenu, když už ten produkt existuje? Chápu, že se jako když ještě neexistuje, teprve to uvádím na trh, tak se to můžu promyslet, spočítat, srovnat s konkurencí, já nevím, co všechno by se tam dalo zahrnout. Ale když už vlastně ten produkt je na trhu a zjistím, že bych potřebovala vlastně mít ty ceny úplně jiné, protože si zkontroluji, že teda ten zisk není takový, jak se představuju, že tržba není zisk, tak s tím se dá nějak efektivně hnout? Hele, určitě. Já si myslím, že je vždycky dobrý udělat nějakou aktualizaci. Všichni tvrdí, že první, co je, tak se máme podívat na úspory. Dobře, vždycky se dá někde nějakým způsobem uspořit. Je otázka, jestli to je dobře, protože ty úspory můžeš dělat do nějaký chvíle a nejdou dělat do nekonečna. Jo, což znamená, že u té ceny, když už je to rozjetý, je potřeba se prostě na ní podívat a zjistit, kde jsem udělal chybu v té době, kdy jsem tu cenu nastavoval. Jo? Další věc je, že plno lidí střelí tu cenu podle konkurence.
jo, což jako je špatně, protože oni nevědí za prvý, jestli ta konkurence tu cenu počítala, jestli je to vůbec živý. Jo, tady mám takový krásný konkrétní příklad. Se vrátím znovu k tomu rekreačnímu středisku. My jsme předbírali rekreační středisko a já jsem v té mý mapě toho podnikání měl mimo jiné i nějaký, jakoby, bych to nazval, ekonomický rozpočet. Jo. Prostě měli jsme spočítaný, kolik bychom chtěli, aby jsme měli za lůžko za jednu noc. Vyšlo mi tam, že by to mělo být nějakých 907 korun. Jo, to si pamatuju, do dneška 907 korun nebo 906, to je jedno. No a my jsme předvídali objekt a tam byli nasmlouvaný lidi za 350. Jo, samozřejmě koukneš se i na konkurenci, jo, zjistíš, za kolik to prodává konkurence a zjistíš, že ty nejdražší to prodávají taky za 350 korun. Nejdražší. No a ty se potřebuje dostat na 900, jo. Nejdražší v tom segmentu, jo. Nebavíme se o tom, že vedle máš hotel, který bude stát 1200, to je něco jiného, jo. Bavíme se v tom Srovnatelná úroveň. No, tak dobrý, tak co s tím budeš dělat? Jo, když všichni to dělají, prodávají za ty Co jsi s tím peníze. udělal? No, my jsme to vyřešili jakoby jednoduše, ale spíš jiná věc je, ty zjistíš, že v tom segmentu jsou lidi, kteří to neprodávají za 350, ale za 200 nebo za 150 to lůžko. A to je daleko horší problém, jo, protože ty přemýšlíš, jak je to možný, když ty to máš na papíře spočítaný, ty to vidíš, jaká má to být ta cena. Ty víš, jak to má být. Oni, kdyby to prodávali aspoň za půlku, tak řekneš, jo, to by se tam mohli vyjít. Ale nějakým způsobem, jo, protože to já jsem se rozšel zase, těch 905 to nebylo jako, že spoříme. Ale prostě oni to prodávají za 100. A až když jsme se dostali na nějaký MAS, což byla nějaká místní akční skupina, a já jsem se bavil s těma lidmi a říkám, ty hele, jak je to možné, že to prodáváš za 150 nebo za 200? No, tak to já to mám jako při práci, to mě to neživí, takže to je v pohodě, mně to stačí, že mi to takhle přivydělá. Jo? A ten člověk zkazí ještě cenově trh všem ostatním, protože nikdo zatím nevidí, že on se tím neživí. Jo? Ten zákazník vidí jenom, on to prodává za 200, tak jdem tam. Jo? Což znamená, že by se ti jde nahoru. Nicméně my jsme to udělali službama a navíc jakoby a věcma, který ty lidi v okolí neměli. Jo? Všichni nabízeli de facto jenom postel. My jsme k té posteli přidali třeba do koupelny mejdlo, ručník, což v té kategorii těch rekreačních středisek prostě není. Jo? Dostali prostě věci navíc, ale třeba ty mejdla, šampony a tak, něco bylo jednoporcový, něco se nedalo do dispenzoru, tak ale jsme je dali v biokvalitě. Jo? Což znamená, že my jsme mířili na jinou cílovku ještě ke všemu a ty lidi, kteří tohleto ocenili a to, že jsme vařili bez laktózy, bez lepku, bez masa, pro vegany, všechno možné tyhle ty intolerance jsme byli schopni odvařit, tak vlastně tam jezdila klientela, která byla ochotná si za to zaplatit, protože když bezlepkář zjistí, že nemusí vozit sebou všechny věci na dovolenou, ale že mu to někdo uvaří, někdo, kdo ví, o čem se baví, a ne, že to vaří, protože musí, ale protože ho to baví, protože to chce udělat, tak ty lidi věděli, že to samozřejmě nebude za levnu. Což znamená, že my jsme přidali jakoby věci navíc. Přidanou hodnotu. Přesně tak, kterou jsme se dostali k těm lidem, kteří byli ochotní zaplatit ty vyšší ceny a my jsme se opravdu na těch 900 po 3. sezóně dostali. Jo, nebylo to plošně, ale byly chvíle, kdy už jsme byli schopní se dostat na těch 900. A dá se nějak poznat, kdy je třeba potřeba přehodnotit nebo zkontrolovat nastavené ceny? Jako kdy poznat, že ačkoliv mám zajímavý obrat, tak asi není úplně všechno v pořádku? To zjistíš, že nemáš na dovolenou, zjednodušeně řečeno. Jo? A tam zjistíš, že se musíš vrátit k těm základům. Protože ti to nevydělává tolik, kolik bys potřebovala, protože ty nevíš, kolik ti to má vlastně vydělat. Což značná část podnikatelů, s kterými se bavím, nebo s lidmi, kteří chtějí začínat, tak oni vlastně nevědí. Když se jich zeptám, kolik ti to má vydělat měsíčně, kolik je tvůj plat, kolik to má být. No, já nevím. Jo? Takže oni nevědí ani, co do toho všechno by měl mít započítaný. Jo? Ale co se týče těch cen, z mého pohledu by měly probíhat periodické aktualizace. Jak často? To je otázka, co vyrábíš, jo? Nebo co produkuješ. Tak když budeme třeba řešit gastro, což je v podstatě každodenní provoz?
To není o to, že to je každodenní provoz, tam jde o to, jak se ti ty ceny hýbají. Takže třeba v gastru, tam jsme to řešili tím, že jsme hlídali ceny dodavatelů, měli jsme v tom větším gastroprovozu jsme měli individuální ceníky a ty jsme porovnávali každý měsíc a říkali jsme si, od koho budeme brát, sledovali jsme vývoj těch cen, jo, což ku podniku o 5-6 zaměstnancích, jo, kde prostě půlku věcí dělá majitel, samozřejmě tohle je nemyslitelný, ale i tak by měl vědět, prostě měl by to někde evidovat a měl by vědět, za kolik ty věci prodává. Jestli náhodou už neprodává pod cenu, což se taky může stát, to by to ani nedojde a může stát se chyba i v tom, když ty ceny nastavuješ, podíváš se okolo, jo, oni prodávají všichni kafe za 30, to tak dám taky za 30. No jenom, že kupuješ kafe úplně jiný, jo, ty nekupuješ třeba kafe za 200 kilo, ale kupuješ kafe za 600 kilo, což znamená, že už tam musíš přemýšlet, jo. A proto říkám, že ne to, co dělají v ostatní okolo, jak staví ceny, ale postavit si tu cenu svojí, tak, jak má vypadat. A jak to komunikovat směrem k tomu zákazníkovi, že najednou ty ceny jsou skokově jinde, než na ty, které byl zvyklý? Ty, kdyby si to připravovala na začátku, tak si spočítáš tu cenu správně, víš, jak má být vysoká a můžeš ji tam loupnout hnedka, všude jí komunikovat ven. Můj chleba stojí 180 korun třeba. Jo? Ale vzhledem k tomu, že otvíráme, tak teďka v tuto chvíli je za 90, přijďte ochutná. A všichni už vědí, že si ukotvila do té ceny 180 korun, nebo 150, to je úplně jedno. Jo, ono, když se podíváš, za kolik to pečou ty okolní pekárny, tak oni nejsou od toho daleko. A ty lidi počítají s tím, že dobře, tak teďka zaváděcí cena a může to stát víc, můžeš to prodloužit, můžeš s tou cenou hrát. Teďka máme březen, jo, takže jarní sleva, jo, velikonoční, vánoční, prostě můžeš si s tím hrát a furt můžeš tu cenu držet níž, dokud nepotřebuješ, ale vědí všichni okolo, že ta cena může vystoupat nahoru. Jo, protože ty víš, kam se potřebuješ dostat. Ale ve chvíli, když už ten chleba prodáváš za 97, protože jsi myslela, že to byl výborný nápad. Být pod stovkou, což je jako... Pod stovkou, což jako všichni toto. Navíc ještě, když to máš někde stranou, tu pekárnu a tak podobně. Rozumím tomu, chápu tyhle ty věci, na druhou stranu hli se energie, hla se mouka a najednou to víš, že musíš zdražit. Ne, že musíš zdražit, ale musíš zdražit. Jo? A to je problém. A ty, jak se dostaneš přes 100 na 105, tak ti odpadnou zákazníci, kteří už prostě nejsou ochotní dát 105. Rozdíl je 7 korun, jo? Ale prostě pro ně je to nějaká psychologická hranice. Jo? Jsi na 105, dojde k něčemu, zdražej pláců sůl, nebo cokoliv, to je jedno. A najednou seš tam zase, jo? A musíš se dostat na 120, 130. Jo? A je třeba tohle chvíle, kde by byla vhodný čas na konzultaci osobní, nebo si myslíš, že metoda pokus omyl je pořád ještě efektivní? Ne, tak jako je plno lidí, když to vezmu od toho začátku, který jsou pankáči, hurá styl, lípnou do toho a jdem do toho, to dáme, to bude super. Bez jakýkoliv přípravy. Jo? Je pravda, že na internetu, na Instagramu, na různých těch portálech, který se zabývají podnikáním, tak tam vidíš ty vyhypovaný fréry, který prostě řeknou, jo, my jsme do toho podnikání tak nějak spadli a teďka děláme ten míček vlastně a vyježdí to všechno super. No ale to je takový omyl přeživšího. My všichni vidíme ty 1, 2, 3, 5 lidí, nevidíme zatím ty další stovky až tisíce, který to nedali jenom protože se nepřipravili. Jo, štěstí přeje připraveným. A já neříkám, že ty kluci to neměli připravený, jo, ale dost často vidíš přesně ty nadpisy a když ten článek si přečteš, tak mu řekne, jo, my jsme tak nějak začali a ono se tak nějak jako rozběhlo. Prostě měli kliku na to, že někoho potkali, že to někde náhodou někdo viděl, komunikovali to s někým prostě, jo, že jim to vyšlo z nějakého důvodu. A musíme říct, že i když máš tu svoji mapu podnikání a máš ten plán, ne vždycky to musí vyjít. Jo, můžeš tam něco opomenout a tak podobně. No a jaký rozhodnutí na začátku, anebo teda už v průběhu tím může ušetřit nejvíc problémů? Když zjistíš, že teda ten plán by byl málo konkurenceschopný, že to udělá hodně lidí, že tu cenu, kterou by si představoval, asi nejsi schopen jakoby na trhu prosadit, nebo že asi neoslovíš cílovou skupinu efektivně. To je přesně to, o čem jsem vyprávěl u toho rekreačního střediska s tou cenou 900, jo. Ty si to spočítáš, koupíš do toho plánu a řekneš, to je nereálný, jo.
ale realita je úplně jiná. Reálný to je, já to mám odzkoušený, vím, že to funguje, ale musíš si říct, jak toho dosáhneš, jak k tomu půjdeš, jak k tomu přistoupíš. Takže v tom plánu by neměly být jenom nějaké cíle, chci prodávat kafe, ale přesně si promyslet, komu, kolik, zjistit si ty ceny, aby to pokrylo náklady a ještě generovalo zisk. Samozřejmě. To opravdu jít jako hodně do detailu. No jasný, musíš to rozebrat vlastně všechno, protože ti řeknu proč, to je takový kousíček z toho, z mýho e-booku, který teďka připravujeme na právě tady na ten začátek toho podnikání. Představ si, že máš food truck. U food trucku všechno jíš rukama z papíru. Jo? Převážně to tak je, jako to si budeme povědat, tam, když nabízíš hambáč nebo něco, tak k tomu nepotřebuješ příbory. Což znamená, že ty na tom food trucku nemáš příbory, protože je nepotřebuješ. No a teďka si řekneš, zařadíme salát, to je výborný, Mykáč ho má taky, jo, to je taky jako fast food, tak dáme saláty. To lidi mají rádi, teďka to letí. No tak jo, tak připravíš salát, nakoupíš tu zeleninu, uděláš tu přípravu, vychytaný dressing, opíšeš od těch nejlepších kuchařů, super, máš to připravený, přijdou hosti, dali jsme si salát, jasný, ty jim vydáš první porci, můžete mi dát vidličku? Jo. A ty tu vidličku nemáš, protože ty tam nemáš příbory, protože to nepotřebuješ, protože jsi o tom nepřemýšlela dopředu. Mm-hmm. Jo, ty jsi přemýšlela jenom o tom salátu, ale ne, co všechno k tomu prodeji toho salátu potřebuju. Mm-hmm. Jo. Takže já musím říct, že i přesto, že mám zajímavý checklisty na to, jak otevřít gastropodnik, tak stejně se vždycky něco stane. Jo, měli jsme podnik, kde jsme prodávali francouzský galety, druhý, třetí den, že jo, zákaznice říká, je to strašně moc velký, já to nemůžu sníst. Mě překvapilo, říkám, no, tak to jako asi dobrý, tak říkám, super, ty lidi budou spokojení, že to je velký. Můžete mi to zabalit? Říkám, jo, samozřejmě. Teď to nesu do kuchyně, říkám, ty brďo, kdo to... Hele, sedí tady někdo známý. Prosím tě, okamžitě utíkejte za roh do papírnictví, přines alobat a tácky. Nemám do čeho balit. Jo, protože mě nenapadlo ani, že by ty lidi mohli chtít věc, jako je galeta, zabalit. Mm-hmm. To vůbec jsem nepředpokládal, že budu něco distribuovat ven, což znamená, že jednorázový obal mě nezajímá. Mm-hmm. No, což je třeba opačný příklad těch vidliček. Vidliček jsem měl dost. A co třeba v ubytovacích službách? Nevím, penzion, taky vím, že řada lidí si myslí, že provozování penzionu je pohodové jakoby, podnikání, které vesele uživí a budou mít spoustu volného času. Je otázka, jak k tomu přistoupíš. Pokud jdeš prodávat jenom postel, tak jako samozřejmě je to pohoda žezíček. Někomu takhle mrskneš klíče, nazdar a je to jo. Cenu dáš co nejnižší, ty lidi tam jezdit budou, když budeš na správném místě v rámci republiky, třeba jako je Český ráj, jo, tak tam prostě, tam položíš na podlahu v místnosti postel a víš, že o sezóně už ji máš prodanou. Jo, tam to problém není. Když budeš někde jinde, tak budeš muset předvádět trošku jiný výkony, jo, když budeš prostě, já nevím, třeba, chce se mi říct, Železní hory, jo, z mýho pohledu tam těch věcí není tolik vidění jako v tom Českém ráji a tam budeš muset předvádět úplně jiný výkon, aby ty lidi tam dorazili za úplně jiný ceny. Mm-hmm. Jo, takže tady na tom je důležitý vidět to, že v tom hospitality jako ubytování, tak gastro je důležitá ta lokace. Jo? Mm-hmm. Za mých mladých let to bylo jiný. Jo? Těch podniků nebylo tolik a prostě za tím dobrým si ty lidi dojeli. Dneska v době těch rozvozů už to jídlo jezdí za nima, ty lidi si jako odvykli, což znamená, že tam člověk asi jako... Čili tohle je potřeba brát v potaz třeba při nastavování cen nebo zohlednění toho podnikatelského plánu. Jo. Nový formy konkurence, nový prodejní kanály a další věci. To je další věc. To se týká třeba i do té cenotvorby, že pokud já budu počítat s tím, že budu chtít rozvážet přes tyhle firmy, tak už to v tom musím mít započítaný. Jo. Co to znamená, jak mít započítaný? Ta firma, kdo mi to rozváží, tak po mně chce nějaký procento za to, že to rozveze. Jo, což znamená, já už tohle to musím mít v té ceně. Mm-hmm. Můžu jít dvěma cestama, jakoby, můžu jít cestou tím, že budu mít jiný ceny na rozvoz a jiný na restauraci, jo, a budu zvažovat nad tím, že ty lidi mi přijdou spíš do té restaurace, ale vzhledem k tomu, že dneska jsou všichni jakoby spohodlnělí a zvyklí na to, že to jídlo jim dojede a jsou zvyklí na to, že jim jakoby
nevadí to, že to jídlo trpí na té kvalitě, jo, tak si nejsem úplně jistý, což znamená, že ta cena by měla být z mýho pohledu srovnaná, stejná na hospodě, stejná na tom prostě a ten rozhodl mít započítaný v tom například. Když to zkusíme nějak shrnout, kdybys ty dneska začínal úplně od nuly, co bys udělal jinak? Při otvírání nového podniku například. No, já bych to nedělal jinak, já bych to dělal tak jako doteď. Jo? Já bych si udělal tu přípravu. Jo? Kdybych šel znovu otvírat podnik, tak bez přípravy ani ráno, protože tam zjistíš, tam odhalíš mraky těch chyb, který můžeš nasekat až ve chvíli, když to otevřeš. Jo? Otvíral jsem podnik pro jednoho soukromého investora, shodou okolností v Českém ráji, a my jsme se tam bavili, on říká, pojďme, uděláme třeba tady to, jo, já nevím, polední meníčka, takovýhle blbosti, jo, tam prostě. A já mu říkám, hele, když uděláme tohle, tak nastane tady to, výsledek bude takovej, že 0 a bude nás to stát čas a peníze. Jo, jasný. To je pravda asi, no. Za 14 dnů to udělal, jako jo. Si pak říkáš, proč ty lidi si platí mentora a někoho, kdo jim s tím pomůže, když se to udělají podle svého, potřebují se to zkoušet. No tak kdo teda podle tebe potřebuje osobní konzultaci a kdo třeba spíš ten produkt, že si nastuduje sám ty základy? Hele, z mýho pohledu, když se budu chtít rozjíždět to podnikání, tak rozhodně bych si měl zjistit nějakou informaci. Je jedno, jestli budeš studovat věci na internetu, nebo jestli si pořídíš ty produkty, které já třeba nabízím. Velká většina těch produktů může být, nebo respektive jinak. Moje produkty jsou podložený praxí. Jo, což znamená, všechno to, co tam říkám, tak je odžitý, odzkoušený a snažím se předávat hlavně ty věci, které jsou dneska aktuální, protože, jak jsem říkal, dneska už ty lidi nedojedou za dobrým jídlem nějakou dálku. Když jsem se třeba do nabídky tvých produktů dívala, tak se mě velmi příjemně překvapilo, že tam je spousta praktických nástrojů, že to není jenom nějaký skriptum teoretický, ale že tam jsou odškrtávací checklisty, fakt jako tabulkově zjednodušený výstupy těch informací, které tam máš popsaný, že to je jako hodně dobře prakticky použitelný. Takže podle mě i tomu, kdo začíná si tomu tématu věnovat, tak je to jako skvělý nástroj. A myslíš si, že teda ta osobní konzultace by potom měla ještě následovat? No, ve chvíli, kdy ty dostaneš jak ty říkala, ty nástroje různý a ty informace z té praxe, což je ta moje myšlenka, jako předat ty informace těm lidem dál a ty zkušenosti a hlavně, aby si nenabíjeli zbytečně Nos. Když už jsem to udělal, já odzkoušel a můžu jim říct, tudy ne, přátelé, jo, tak za mě je dobrý prostě si ty informace někde dohledat, jo. Já vím, že je mám z praxe, což znamená, že když si ten kurz ode mě pořídíš, nebo ty nástroje, tak dostaneš ty informace, které bych ti já dával takhle, když bychom se bavili. No, jsou aktuální, jsou vlastně už všechny informace vyhledané na jednom místě, ověřené, ne nějaký přesně halucinace AI a podobně. Přesně tak, nemusíš to nikde hledat, nemusíš přemýšlet o tom, že jako včera ti řekne Perplexity, jo, musíš jet přes stanici Skalka na trase B a říkám, to si děláš srandu, to je přece neúplný na Cčku, říkám, ne na Ačku, no, takže jako přesně, jak říkáš, tam je to takový složitý, takže je to daný na jednom místě, což je důležitý, ale hlavně je to z praxe. Jo, že to nejsou nějaký teoretický kurzy někoho, kdo prostě řekl, jo, to by možná šlo a udělá online kurz na něco. Jo, jsou to prostě vyloženě čistě praktický zkušenosti. A tematicky tvé produkty se týkají čeho? Teďka tam máme produkt cenotvorba. To je to, co já vidím jako úplně nejdůležitější. A to je vlastně použitelné pro už v aktivní podnikatele, ne nutně jenom pro začínající podnikatele, předpokládám. No jasný, samozřejmě, protože i ten aktivní prostě může mít tu cenu nastavenou blbě. Jo, takže si to projede, celý zjistí, jako velká většina to má blbě, jako bohužel. To, co já zjišťuju, když se s těma lidma bavím, tak prostě oni podnikají a zeptáš se jich na základě a oni říkají, já nevím. Jo, protože nikdo nezabýval. Takže by to rozhodně podle tebe měli využít už existující stávající podnikatelé, protože... Hele, popravdě, ve chvíli, když ti to dělá miliony, nemusíš přemýšlet, no tak nemusíš přemýšlet, jo. Ale ve chvíli, když ti to trhne,
a není to ono a nevíš proč, nevíš, kde je ten problém, tak ano, pro tyhle ty lidi je ten produkt určený. Skvělý. A kdybys měl říct jednu věc, kterou podle tebe by si podnikatel z tohoto rozhovoru měl odnést, co by to bylo? Příprava. Opět příprava. Bez ní to prostě podle tebe úspěšně málo kdy funguje. Ne, jako jsou lidi, kteří do toho spadnou po hlavě, prostě jdou takhle okolo nějakého projektu, zakopnou, spadnou do projektu a řeknou, ono to vydělává miliony. Jo, měli štěstí, nějak to vyšlo, ale 99% podle mého názoru lidí selhali přesně proto, ne, že oni by byli špatní nebo by něco neměli nebo tak, ale protože nebyli připravení na ty věci, které nastanou a prostě je to normálně semlelo. Ale tomu tvému názoru jako dosvědčují o tom i statistiky, které ukazují, že do 2, maximálně 3 let skončí naprostá většina podnikatelů, prostě protože z začátku nadšení, elán, důvěra v světlé zítřky, potom nastoupí tvrdá realita, náročnost provozu, právě postupně se objevující další problémy a často třeba i právě nedostatečné zisky. No a zjistí, že během chvilky už dojdou z úspory a už není to z čeho táhnout a prostě jsou v problémech. A možná, než to nechat dojít tak daleko, tak by ještě dřív bylo fajn se s tobou skontaktovat a věřím, že by se věnoval komukoliv, kdo tě osloví, ať by to byl budoucí podnikatel nebo už existující podnikatel, anebo třeba jenom provozní nějakého většího podniku, protože ty zkušenosti, jak bychom říkali, od gastra, hotelnictví, stavebnictví, marketingu, co tam bylo ještě, nákupu a tak, jsou opravdu široké a máš co předávat, protože tomu se prakticky věnuješ už víc než 30 let. Určitě ano. Potom tam trošku máme tam ten nákup si potom nejdu chvilku konečně zmínit. Cenu, nákup taky, cenu jsme řešili na tom, když máš vysokou. Tohle to si myslím, že je třeba důležitá věc, že ten lidem, já myslím, že jsem tam zmiňoval, že ty lidi jim to vyjde úplně jako nesmyslný a řekli by, že by to zabalili, že jo, ale to je ptákovina, jo, protože oni by mohli se zamyslet spíš nad tím, jasný, ta cena je úplně jiná, v úvozovkách jakoby odstřelená od všeho ostatního, ale jak se k tomu dostanu? Jak to udělám, abych se dostal k té svý, jak bych to řekl, k té svý myšlence a k tomuhle všemu. Jo, vesměs, když budeš mít úplně ustřelenou cenu, takhle děláš úplně jiný produkt. Jo, a další věc je Temu a s tím se prostě nemůžeš srovnávat, protože to je taková masovka, že to nedávají ani velký výrobci. Jo, což znamená, ty ten business model musíš postavit na něčem trošičku jiným, než masově prodávat to, co Temu prodává za korunu, nebo ti nutí, že ti to dá zadarmo, ale ta reklama je tak agresivní, vyskakuje všude a je plno lidí, kteří o tom nepřemýšlejí a prostě to koupí. Jo? A co ještě ta otázka, co si podnikatelé myslí, že je jejich problém a co je jejich opravdu původem problému, že často řeší důsledky a neřeší vlastně původ a následných problémů. To je to, o čem jsem teďka mluvil. Oni si myslí, že jejich problém je konkurence. Akorát, že ona konkurence neexistuje. Jo? Ale. Jo. Tak jdeš se projít po městě. Jdeš mezi těma panelákama a co tam vidíš? Tam dole. Domy, auta, lidi? Ne, dole v těch... Obchůdky? No, a když to nejsou obchůdky... Kadeřnictví. Tak, kolik jich potkáš během cesty jednoho paneláku? A za rohem další. A za rohem další. Kolik jich tam bude? No, napočítáš jich klidně 5-6, 2-3 v jednom paneláku, za dalším rohem další 1, za dalším panelákem další 2-3, a pak jsou další 2-3 a další 3, další 2 a řekla by si, kurník, to je tak konkurenční prostředí, že už ani na obor kadeřnice nemá cenu chodit. Lidí je strašná spousta. A já když budu jako mladá začínající kadeřnice, no tak vlastně nemám vůbec šanci, protože tady je takové kadeřnictví, to je takový konkurence, že vlastně to nemá. A teďka to jsou relativně ženský v nejlepším věku, takže jako oni tady budou ještě dlouho dělat ty kadeřnictví, takže tady žádný nezmizí, takže jako já se A to by byla špatná úvaha? To vychází z toho, že tam těch kadeřnictví opravdu je jako hodně, ne? Na tom to je místě. Špatně. Proč? Kolik jsi obešla kadeřnictví, než jsi vybrala to správný? Vyzkouším, nejsem spokojená, jdu jinam. Když jsem spokojená, zůstávám. No, přesně. Což znamená, ne každá kadeřnice ti bude vyhovovat. Jo? Takže ty půjdeš ke jedný, ke druhý, ke třetí, ke čtvrtý. Tahle je ona. Jo? Ale ta, která vyhovuje tobě,
protože se s tebou pokecá, nevyhovuje někomu, kdo chce mít naprostý klid, což znamená, ten půjde zase k té, která nemluví. Mhm. A tahle ta umí stříhat kudrnatý vlasy, a tahle umí líp rovný vlasy, a tahle ta umí chlapy, a tahle ta umí to. Jo, což znamená, že každá ta kadeřnice bude mít určitou svoji klientelu, která nepůjde k jiný kadeřnici, protože tam má něco specifického, ať je to styl stříhání, ať je to, jak se k těm lidem chová, to, jak má zařízený to kadeřnictví, tak vlastně každá bude mít svoji klientelu. Jo? Takže problémem podnikatelů není konkurence, a v čem teda je ten kámen úrazu? No, oni si myslí, že to je ta konkurence, že jo? A neřeší to, jako nehledají ten další, nebo reálný příčinu? No, Reálnou příčinu? ano, přesně, příprava. A pokud jí měli, tak tam mohli něco podcenit. To se taky stane, že uděláš přípravu, ale nemáš ten přesah, jsi specialista na něco, což znamená, ty vyladíš tu svoji linku, ale unikají ti malinko ty věci, které jsou doprava doleva. Jo, což se taky může stát. Což znamená, že já rozumím tomu, že tohle to bude jako názor, který se těm lidem líbit nebude, protože oni ne, je to konkurence. Za mě to prostě konkurence není. Jo, u těch kadeřnic tam je to vidět nejlíp. Kdyby to všechno byla konkurence, tak všichni chodí jenom k jedný, k té nejlevnější, a ty, kteří jsou o stovku dražší, tak nemůžou mít klienty. No a to mě to spíš říká, že nejlevnější cena neznamená nutně jakoby spokojený zákazníky, že tam není to jenom o té ceně, je to kompletně o tom zážitku, o kvalitě, o přístupu. Ano. A to je to, o čem se bavíme. Jo, což znamená, nejdu bojovat s temu. Jo, protože, no ne, tak kdo je klientem temu? Ten, koho zajímá jen nejlevnější cena. A nezajímá ho, v jaký to přijde kvalitě. Jo, nezajímá ho, kdo to vyrábí. Jo, což znamená, to není můj klient. Teď si představ, že dělám v té pekárně ten chleba, který stojí 150 korun nebo 130 a budu se rozčilovat, že tam chodí jako do obchodního řetězce nějakýho kupovat chleba za 29, 90, fakt je za 15, nebo já nevím. Rozumíš mě? Jo, prostě to není moje klientela, tyhle ty lidi. Což znamená, kdo je tvoje klientela? Komu ty seš schopen nejlíp a nejvíc pomoci? Moje klientela? Moje klientela je člověk, který chce začít podnikat, jo, a neví jak, má nápad v hlavě a já mu vysvětlím, jak si ho má dát na papír a jak ho má zrealizovat. Ty praktický kroky, který mu povedou k té realizaci. Přesně tak. A nebo to je člověk, který mu to přesně někde drhne. Jo? On má pocit, že to není ono, neví, ale neví, co s tím má dělat, neví jak. Protože ty, jak už jsi zaběhnat v té operativě, tak půlku věcí nevidíš. Jo? Ten můj pohled zvenku potom a ten multioborovej ti dodá hodně velký jakoby wow efekt. Co tady nezaznělo, ale v čem vlastně seš podle mě opravdu unikátní v rámci možných mentoring, kterých je na trhu samozřejmě velké množství, každý je ten největší specialista, nejvíc tě motivuje k činnosti a podobně. Tak to, v čem si myslím, že opravdu seš unikátní, je to, že máš neuvěřitelně systémové myšlení a seš schopen nastavovat procesy, což ano, zabere čas, ale potom teda to funguje a funguje to skvěle. A myslím si, že tohle to je vlastnost, kterou má málo kdo obecně z nás lidí, ať už na to nemá trpělivost nebo právě nemá ty znalosti k tomu, které jsou potřeba. A myslím si, že tohle to je dovednost, kterou by rozhodně ocenili i třeba už existující podnikatelé, kteří právě třeba váhají, v čem ten kámen úrazu může být. Jasný. Nastavení systému procesu. Já jsem to tady nezmiňoval z toho důvodu, že velká většina lidí se toho bojí. Jo? No ono to je nudný a složitý. Tak. Věci rozebrat na kostky, zjistit, kde je ten problém, ty špatný kostičky vyházet a sestavit to zpátky dohromady, není jednoduchý. Jo? To jsou věci, s kterými já jsem těm lidem schopný pomoct a hlavně já je vidím, protože vzhledem k tomu, že jsem dost často dělal nastavování těch systémů a procesů, zabýval jsem se mimo jiné i auditorstvím. Jednak jsem byl na té straně, kdo byl auditovaný, a jednak jsem byl i ten auditor, takže vím, jak ty procesy a systémy, jak má být třeba nastavený ISO a tak podobně. Takže v tu chvíli, a to je mimo jiné taky, co mě baví, jo, se v tom trošku pohrabat. A to je taky unikátní, protože tím je to kvalitně odvedené a opravdu na to musí mít člověk trpělivost. Přesně a detailní zaměření. To znamená, že pro mě není problém prostě přijít do té firmy, být tam s nima, koukat, všech se vyptat, vyzjistit, že jo, a říct jasný, drhne nám to tady. Navíc ty věci uvidím, protože jsem zvenku. Nejsem zatížený tím jejich provozem a nejsem zatížený tím, to nejde. Jo, to je ještě další věc, jo, plno věcí je. Dělá si to takhle. No, proč? Ano, protože to tak zvyká. Dělá se to takhle. Dělá se to tak vždycky. Přesně.
Takže proč okrajuješ ty patky, že jo? No moje mamka to tak dělala. A proč to dělala? No, protože se mi to nevyšlo pekáče, měla jsem ho malej, no, takže jako, rozumíš. Ty pekáč, ale stejně to okrají. A to podle mě je potenciálně velká přidaná hodnota už existujících podniků a třeba nejenom malých podniků, právě větších subjektů, kteří kombinují různé činnosti, mají různá oddělení a různé tematické zaměření. Tohle to si myslí opravdu umí málo kdo. No a teď si představ situaci, že si tě chtějí najmout na nastavení systému a procesu. Jo? My se dohodneme a já řeknu, a ještě jako by bylo dobrý, aby jste nám neházeli klacky pod nohy, aby byla podpora. Jo, jasný, není problém. Teď tam nastoupíš a to na ten projekt a si řekneme, jasný, tak pojď nám to tady nastavit, ale nic nám tady nemění. Aha. Jo, to je taky prima zážitek. Jako říkáš, tak jak to budeme nastavovat, když nic nebude měnit, že jo? Jako, co s tím chceš dělat, že jo? A nebo taková ta představa, když mi někdo řekne, no tak přijď a za týden to dáme, že jo? A když je ten provoz opravdu už jako velký, jo? Bavíme se o tom, že ten catering měl, nevím, já těžko říct, třeba 20-30 restaurací, tak tam nemůžeš do něčeho jen tak hrávnout, ty musíš vidět všechny souvislosti, což znamená, že to ještě mimo jiné nějakou dobu jakoby trvá, než se zžiješ s tím provozem, než zjistíš, co kde jak na sebe navazuje. U těch korporátních, kdo s kým kamarádí, mimo jiné taky, protože to taky můžeš někomu šlapnout na kuří oko a je z toho hnedka halo. Na druhou stranu teda možná i pro ty šéfy těch větších podniků jako je zajímavá možnost, že existují lidé, kteří jsou schopni nastavit procesy už v průběhu fungování firem a že to je velmi efektivní nástroj úspory času, energie i peněz. Jo, rozhodně my jsme takhle třeba na nákupním oddělení ušetřili jenom tím, že jsme udělali nástroj v Excelu, tam se porovnávaly ceny v Excelu a jenom díky tomu, že jsme to převedli jakoby do nástroje, tak jsme ušetřili 3 dny práce 3 lidí a desítky tisíc peněz na úsporách, protože ty nejsi schopná porovnat 2000 cen každý měsíc během jednoho dne. To prostě nejde. Jo, takže jsme to dali do nějakého Excelového nástroje, kde ten Excel se stejně používal, protože se tam nějakým způsobem používal, takže jsme to jenom vylepšili, jenom takovýhle drobný vylepšení prostě. No ale každoměsíční úspora desítek tisíc korun, to už se jako nasčítá, to už je hodně zajímavý. Impuls k inovaci. Musíš ale o tom chtít přemýšlet. Pro lidi ani o tom nepřemýšlí, že kdyby si porovnávali ceny v těch větších provozech, takže jako můžou ty peníze udělat. A to už jsme zase u té cenorozvorby a u toho hlídání těch cen a u toho zkoumání, kde mi ty peníze unikají. A tak kdybys měl teda vypíchnout 3 témata, kterým se opravdu jakoby věnuješ dlouhodobě napříč těmi obory, tak která by to byla? Která opravdu jakoby jsou schopná pro praxi jiných podnikatelů nebo fungujících podniků nebo i budoucích podniků přinést největší hodnotu? Za mě to je cenotvorba, to je číslo 1, prostě to je úplně nejvíc. Samozřejmě je to ta mapa toho jejich podnikání. A to jsou ty procesy v podstatě? V úvodovkách business plán. No, ne? Musí tam být. Ne, ty můžou být až kousek zatím. Aha, promiň, takže mapa podnikání. To znamená, co si pod tím představit nějaké jednoduše mapa podnikání? No, představ si, že jedeš na dovolenou, tak si řekneš, kam jedu, čím tam pojedu, kde co tam si zabalit? Jíst, co si mám zabalit, to všechno tohleto, tak si řekneš, připravíš se na tu cestu, vlastně zbalíš i tu mapu, jo, a ten můj nástroj je taková jako Waze, bych řekl, jo, která ti potom řekne, tak půjdeš tady tudy, teď odboč doprava, teď dolej, tohle. A na konci vlastně se dostaneš k tomu cílu a k tomu potřebuješ tu mapu toho podnikání, kde ty si vlastně nakreslíš, dáš si ji dohromady. Dobře, takže cenotvorba, mapa podnikání a 3. bod? Všechno, co ti napadne. No mě napadá spousta věcí, ale buď konkrétní, prosím. Já nevím, nastavování systému procesů. To si myslím, že jako je pro ty lidi taky zajímavý, akorát, že mraky lidí na to nechce vidět a slyšet, protože prostě to od nich vyžaduje za první nějakou interakci a další věci, že oni ty systémy a procesy potom jako je dobrý je dodržovat. A podle mě to ale spoustu lidí vůbec jako nenapadne se něčemu takovému věnovat. To je další věc, což znamená, že oni si pak jenom veselé házejí ty požáry, které vznikají, nebo respektive, který by nevznikaly, kdyby byly připravený a kdyby ten proces byl nastavený a systém, tak vlastně oni projdou jednodušejc a rychlejc s tou firmou, ty zakázky projdou, prostě ty tam nacházíš takové věci, že to vypadá, jako když seš právou úpravou
rukou za levým uchem Befre nějak složitě přemýšlej, kolikrát to vezmou tak ještě pod nohou, jo, a přitom by se to dalo udělat jednodušeji a jinak, ale oni už to nevědí a přesně jak jsi říkala ty, takhle to tady děláme furt, no tak jo, no, tak. Ono jako slovo změna nebo inovace, ať už tomu říkáme jakkoliv, je dost nepopulární pro zaběhnuté podniky. Jo. Je tam důležitý i tyhle ty věci komunikovat směrem k těm lidem a ne to udělat jenom tak, že ředitel podniku a já se dohodneme, že uděláme změny a takhle je tam loupneme. Nařídíme vám to dělat takhle. Jo, tam se ty lidi můžou začít špricovat a může to být hodně blbý. Jo, můžou to sabotovat. Což znamená, že to musíš udělat jinak. My se na tom musíme dohodnout s tím ředitelem a pak pomalu jít za těma lidma a říct, co si myslíte o tomhletom. Pojďte se na tom podílet, uděláme to společně. A oni budou mít budou do toho aktivně zapojení. Ano, budou do toho aktivně zapojení a budou vědět, že oni to můžou ovlivnit, že s tím můžou něco udělat a ty navíc na tom můžeš sledovat, jak ty lidi se k tomu staví ještě, jo? Takže ty z toho vytáhneš další data, jo? Že někdo řekne, no, ty to se zajímá, no, to nezajímá, tak nemusíš. To taky vykazuje přístup k práci. Přesně tak, nemusíš a už víš, co se o tom člověku třeba myslíš, nebo někdo řekne, jo, to je dobrý, ale udělali bychom to takhle, jo? Nebo já jsem zjistil, jo, blbý je, že oni můžou říct nějaké věci, které jsou nepopulární v té firmě, nebo nemusí být úplně jako příjemný a oni musí dopředu vědět, že za to nebudou perzekuovaný. To, což je taky složitý, protože když ředitel někdo řekne, že to celou udělá blbě, jo, nebo provozákoj, že vlastně tam má chyby a že to nemí, no tak jako... Můžeme si to představit. Jo, když to jsou chlapi s vysokým megem, no tak tam už je to vůbec, jako jo, takže ještě řekne, ale děláš to úplně blbě. No, dobře, jak bys to udělal, ty líp? Tak, jo? To je skvělá reakce. Jo, to je jediné, co můžeš udělat. Prostě musíš to překousnout a může to mít přínos pro tu tvoji firmu a vydělat ti to daleko víc peněz. Že? A další věc ještě třeba ta, že mně se stávalo, že když jsme měli zaměstnance, tak oni přišli s tím, že a pane Mencel, co kdybychom udělali tohle? Tak o tom přemýšlím. No dobře, když uděláme tohle, tak je k tomu potřeba ještě tohle, udělá to tohle, jo, jak už o těch přemýšlíš, o těch věcech dopředu, tak už ty víš, jo, takže ty jsi o tom přemýšlel, ale neudělala jsi to, protože to ještě nedávalo v tu chvíli smysl a říkám, a bude to stát takovýhle objem peněz. A teď jsme ve fázi, kdy začínáme, takže chcete výplaty a nebo jdem do toho. Výplata bude dobrá. Říkám tak, výborně, a tady to si připravíme a uděláme to až ve chvíli, kdy na to přijde řada. Jo, něco v tomto duchu. Protože ty lidi kolikrát přijdou s nápadama, ty nápady nejsou špatný, ale oni nepřemyslejí ještě dalších 5 kroků zatím. Jo, jim to nedojde vůbec, protože o tom taky nepřemýšlejí. A nebo nemají ten přesah jako kompletního fungování podniku, že prostě dělají jenom ten svůj čas, jako tu svůj část. To už je další věc ještě, jo, že jim tam chybí ty přesahy, ale... A proto taky může být fajn využít tvých služeb, který opravdu máš zkušenosti z mnoha oborů, velké, hluboké a rozsáhlé zkušenosti a i rád je předáváš. To je to, co mě baví nejvíc. Jo, porochnit se v tom, najít ty chyby, vytáhnout je ven, přestavět to, rozebrat to na kostky, složit to dohromady. A vypadne z toho super funkční produkt. Problém je tady. Pojď to předělat. Problém vyřešen a víš, že to fungovat bude. I přesto, že moje služby nejsou úplně z těch nejlevnějších, není to za 100, tak těm lidem by to mělo přinést a přináší jim to jakoby finanční velký přínos. A navíc mým cílem je ještě to, aby oni byli víc v klidu. Protože ve chvíli, když jim to bude fungovat a budou vědět, co dělají, proč to funguje tak, jak to funguje, tak v tu chvíli ten klid bude o trošku větší. Určitě, na všech stranách. I těch zaměstnanců, myslím, nejenom toho majitele firmy. To taky. No, spokojení zaměstnanci znamená kvalitně odvedená práce. Ano. To už, já si myslím, že to říkal Baťa nebo kdo, že nejdřív potřebuje mít spokojený zaměstnance a pak bude mít spokojený akcionáře. To nebyl Baťa, byl to někdo jiný, ale princip je stejný. On se taky nejdřív staral o to, aby se měli dobře zaměstnanci, protože věděli, že ty budou. Když už na sebe hážeme citáty, tak třeba pan Konstantin Kinský říká, že zkoušet něco dělat na vlastní pěst je hloupost, já to teda necituji doslovně, protože nechci mluvit vulgárně, ale jako nejchytřejší a nejlevnější je poučit se z chyb jiných. To je naprosto pravda, proto já ty svoje chyby takhle dávám jako směrem ven a ještě dobrý je taky se naučit, ale z toho, co dělám dobře, a to replikovat, to zlepšovat. Jo, což znamená nejenom se učit z těch chyb,
co jsem udělal já, nebo co udělali jiný, to jako je z mýho pohledu jakoby základ, ale zjistit, co mi jde dobře, co mi dělá nejvíc peněz, co mi vydělává a tím se zaměřit a tam tím směrem jít a tam to zvětšovat. No a ještě bych dodala možná to, co mě baví taky, ne? Protože potom bychom skončili u toho, jak o tom konstruktorovi, automechanikovi, který potom dělal něco úplně jiného a vlastně zjistil, to dělat nechce. Ano. Takže držet se toho záměru podnikatelského původního. Jasně, i to se dá udělat. On by musel přemýšlet jakoby jiným stylem. On by musel přemýšlet, ano, já si chci vrtat v autech, což znamená, ano, já si tady najmu provozního manažera, který to všechno bude dělat, bude mi dávat reporty a to, a kdyby si něco potřeboval, já jsem tam úplně na tom zadním stojenu a tam si hraju s něčím. Vidíš to, že bys mu taky poradil, kdyby se býval zeptal. Jasně, ale my jsme spolu udělali něco úplně jiného. A co? Jo, on to chtěl zavřít a pronajmout. Jo, což znamená, že a s tím člověkem, který si to od něj chtěl pronajmout, nebo s tou firmou, tak se o tom bavili 5 let a furt jako jo, ne, tohleto, tamhleto. A já se takhle ptám, říkám, ale fakt to chceš zavřít? Jo, chci. Takže to pronajmem? Jo, pronajmem. Vyšel jsem ven před ten obchod, před tu jen jeho autoservis, udělal jsem 4-5 fotek, vešel jsem dovnitř, udělal jsem dalších 10 fotek, dal jsem to na hyperinzerci a na S-bazar, někam prostě takhle na tyhle ty portály a druhý den začali volat lidi, že si to chtějí pronajmout. Ty brďo, co budeme dělat? Říkám, no pronajmem jim to, kolik za to chceš? No já nevím, tak třeba 100 000. Říkám, no ale je to plně vybavený, oni můžou přijít a hnedka začnou dělat, dostanou i zákazníky, všechno, za 200 měsíčně. Nebude to drahý. Říkám, neřeš to bude dobrý. Jo? Takže opravdu začali chodit lidi, začali chodit z toho libereckého regionu i opravdu velký autoservisy a velký autosalony, který o tom měli zájem. A začali jsme se o tom bavit, někdo chtěl jenom půlku a tak podobně, za jedno prostě a začali chodit lidi. Říkám tak. A za 2 dny, za 3 dny mu říkám, tak a teďka zavolej tomu člověku, s kterým se 5 let bavíte o tom, že si to chce pronajmout. Že jako buď to udělá teď, nebo to pronajmeš někomu jinému, protože už to jede, už jako nešlo zastavit. Za 3 dny byli domluvený a to, co jim trvalo 5 let, o čem jenom mluvili, tak spolupráce byla domluvená. Všechno začalo fungovat, všechno jako pohoda. No a co nastalo? Víš, ale my bychom ten prostor potřebovali trošičku jako upravit. No a co byste potřebovali? No dát topení sem a tady to přendat sem. Jo, zařídíme. No a co myslíš, že jsem dělal? Jezdil jsem mu pro fitinky a pro různý trubičky do Hornbachu, protože on byl zase ve svém živlu, protože mohl něco kutit. Rozumíš? Jo, takže jako... Takže opravdu tvé využití pro praxi je multioborové. Jasný, jednak otvírat a i zavírat. Jo, ono ani zavřít podnik není tak jednoduchý, protože musíš vědět, co všechno máš udělat, jak to máš nastavit, že jo. A co s tím budeme dělat? Říkám, no, rozprodáme to. A už to jelo prostě, nabízeli jsme ho prostě různým firmám a to. Všechno se prodalo za rozumný peníze, všechno jako bylo super, všichni to koupili, všichni byli šťastní, všechny strany, jo, takže jako jde to. I ta likvidace je jako proces prostě. Nebaví tě to, tak to pojďme předělat, jo. A kdyby řekl, jasný, mě by bavilo se vrtat v těch autech, tak pojď najdeme manažera, který to bude to, jenomže tam zase musíš mít koule na to, to svoje děťátko někomu svěřit, ať se o to stará, jo, a vědět, jak to udělat, jo, což znamená, že tomu musíš stanovit nějaký cíle, on musí vědět, co má dělat, jak to má dělat, kdo je kamarád, kdo kamarád není a tak podobně, prostě zasvětit to do toho, což trvá nějaký čas, jo, a pak mu to takhle předat a vědět, jaký on bude nosit výstupy, jaký mají být výsledky, jo, a on to dá, ten člověk, jako když si vybereš dobrý člověka, nebo který jakoby tím směrem zaměřený, tak on to dá a ty si můžeš stát tam v tom autoservisu úplně někdo u toho posledního stojenu, tam si můžeš spokojně dělat to, co tě baví a současně mít ten svůj podnik funkční. A tam jenom přinese, hele, funguje, jasný, dobrý, čepe, anebo přijde s problémem, vyřešíš problémy. Úplně na závěr mi napadá jedna věc. Ptal jsem se tě, jakou jednu věc by se podnikatel měl z tohohle rozhovoru odnést a ty říkal příprav musí být. Mně napadá ale úplně jiný závěr. Zavolejte Pepanovi Menclovi. Jasně, rozumím. Zavolej mi a já ti s tím pomůžu. Jako je pravda, že moje taková co se týče těch začínajících, tak je, že se snažím ten podnikatelům přežít jejich vlastní nápady. Jak tomu mám rozumět? Přežít vlastní nápady. No, aby oni přežili, nebo přežili ty nápady? Ne, aby on přežil ten svůj nápad. Aha. Jo, prostě pomáhám podnikatelům přežít jejich vlastní nápady, aby ten nápad, který oni mají a chtějí ho uskutečnit, tak aby dopadl tak, jak to má dopadnout. Jo? Aby to nedopadlo přesně, jak to říkala ty, že
těch tisíce lidí prostě zavírá podniky, protože ten jejich nápad byl sice dobrý, ale byl špatně jako provedený. Mm-hmm. Jo, takže a to vlastně i ty nápady můžou mít i ty podnikatelé, kteří už podnikají. To je vlastně taky pravda. Ale ten člověk, co jsem pro něj dělal já všem říkám hospoda, jo, ale prostě bavíme se od 4 bez větráků až po 4hvězdičkový, 5hvězdičkový hotely, prostě všechno je hospoda. Jo, aby jsme si řekli, jaký rovině se pohybujeme, jo. Tak ten taky jako byl rozběhlý podnikatel všechno, ale ten už věděl, že prostě proč budu tady jako narážet na nějaké věci, na které nemusím, když si pozvu někoho, kdo ví, že jo, tak jsem tam přijel na měsíc jsem mu tam s tím pomáhal, dali jsme to dohromady, provoz jsme rozjeli, Pohoda Jazz, občas tam byly přesně ty úlety jako, a tak já to stejně zkusím, že jo. Když jsem opouštěl ten provoz, tak to bylo přesně ve smyslu, hele, co kdybych udělal tohle? Já říkám, jestli udělal to tohle. Já vím, že máš pravdu, ale já to musím zkusit. No, takže to... A na to má jako podnikatel právo, jako podniká na svou odpovědnost. No, ne, to určitě ano, ale přijde mi to zvláštní, jo, jako z mýho pohledu, ale jsou prostě lidi, kteří si to musí zkoušet jako malí děti, prostě jo, ty jim řekneš, nešaj na ty kamla jsou horký, jo, jsou horký, a je to horký, já jsem ti to říkal, no, tak si to musel zkoušet, pak už to víte, že vlastně zkušenost je asi to nejlepší, no.